nedodám. Děkuji, pánové. Trošku jako ukázat zoubky, malinko, malinko. Děkuju. Tak zoubky. Ještě uděláme třetí s těma zubama, zkusíme to. Máme, jo. Dobrý, jo? To bude nejlepší fotka zatím. No. A jim dáš ti zkusit jednou. Co? Jednou, jo. Ještě jednou. Jo, taky tam, jo, dejte ji tam. Děkuju. Na shledanou.